Ahoj, já jsem Pepa Cacek a dělám v Hazelcastu teďka hlavně věci ohledně security. Takže, protože je to můj denní chleba, tak jsem si říkal, že z té oblasti i něco vám řeknu. A začnu hitem posledních týdnů, co jste možná zaregistrovali a i ve zprávách a tak, že lidem chodili maily a ve zkratce ty maily jsou o tom, hacknuli jsme váš počítač, jako důkaz vám posíláme e-mail z vašeho účtu, nakazili jste se na pornostránkách a jo, teda bylo to celkem nechutný a během toho blouzdání jsme vás natočili na vaší webkamerou a pošlete $250 během 48 hodin na náš bitcoinový účet, jinak všechny informace nebo všechny ty videa pošlem vašim kontaktům. Bylo to $250, pošlete na náš bitcoinový účet. Tak jako tady je to někde, jo, přímo ID té peněženky, takže jestli chcete někdo poslat nějaký bitcoiny, tak tady. A vlastně, na čem je to založený, já tomu říkám SMTP social engineering, že vlastně ten útok je strašně jednoduchý. Jo, podívat, sehnat si nějaký list e-mailových adres, podívat se, jo, ten člověk má účet na Seznamu, tak vyhledám si MX záznam v DNSku, tak tady se můžu připojit na dva e-mailové servery, telnetem na port 25 se tam připojím, dám hello, ahoj, jsem tady, posílám ze svého účtu na svůj účet, tady je nějaký text a hotovo. Odešlu a hned mám v e-mailu takhle zprávu, jo, napadli jsme váš účet. Takže strašně jednoduchý hack a takový krásný, jakože fakt tomu lidi uvěří, protože někdo si jim dostal. A zvlášť, když to uvidí potom ve svém Outlooku, Outlook Expressu, jo, tak fakt ti Windowsoví uživatelé, já si myslím, že ti útočníci si na nějaké hezké peníze přišli. Ale my si poslali i moje heslo, bohužel teda. Tak to byl možná v nějaké lepší vlně. ta základní byla fakt taková jako neškodná. Takže jo. A tady těch e-mailů si všimla i česká policie, tak zareagovala nějakým upozorněním na svých stránkách. Teďka otázka, jestli poznáte, co je na tom screenshotu, jako co by tam mohlo být špatně? Ano, not secure. Policie má nezabezpečené nebo jako nepřesměrovává na HTTPS protokol, takže to tam píše not secure. Což já si myslím, že třeba u policie... Co? Otevřeš, HTTP stránky otevřeš. Ale už tam nebude not secure, už tam bude červený výkřičník. No, oni to mění teďka. Takže tím se dostáváme k nějaké bezpečnější komunikaci, tak určitě všichni znáte TLS protokol, a vlastně, který vám jednak zajišťuje nějaký šifrovaný přenos zpráv, jednak autenticitu toho většinou serveru, ale může to být autenticita obou stran, oboustranná mutual authentication. A ten protokol záleží na nějakých properties, které se dohodnou mezi těma stranama, jaká se použije Cypher Suite, jaký extensiony ty strany podporujou. Teďka dlouho byl trendy TLS 1.2, kde jo, klient pošle hello, server odpoví hello, tady mám svůj certifikát, klient zase odpoví, jo, tak jestli jsem měl poslat certifikát, tak tady ti ho posílám a potvrzuji ti nějaký šifry a server pošle, jo, tak dobrý, končíme s handshakem a začínáme se bavit. No a tohle, když uděláte, jo, na mobilu, tak tam máte jeden round trip, druhý, ještě předtím nějaký TCP, SYN, EGG, jo, takže než se dohodne ta komunikace vůbec, s tím, že teďka na těch nejnovějších mobilních LTS sítí, já nevím, 200 milisekund každý round trip, tak navázání spojení je pomalý. Řeší to TLS 1.3, teďka úplně novinka.
která má jenom jeden round trip, případně zero round trip, kdy už během toho client hello se dají posílat application data za určitých podmínek, buď to, že tam už nějaký existující session ID v tom TLSku, nebo nějaký pre-shared key. No a posuneme se o kousek dál. Nedávno jsem si udělal na blogu takový, jako, že jsem si prošel weby ministerstev a podíval jsem se, jak na tom jsou jako se svým zabezpečením, a to se vracím k té policii. No a hádejte, kdo je na tom nejlíp a nejhůř. Jako nejhůř jsou na tom ty servy, u kterých byste to asi nečekali. Ministerstvo vnitra, který vůbec jako nepodporuje HTTPS. Jo, tam když zkusíte HTTPS, tak prostě se tam nepřipojíte. Já jsem to moc neprocházel, ale určitě jako jsou to dynamické stránky. Jo, jako mění se to a... To je jedno. Tam jde i o tu autenticitu. Ty, když se nepřipojíš přes HTTP, tak nemůžeš ověřit, že opravdu mluvíš s tím vzdáleným serverem. Jo, kdokoliv ti tam... další obrana, jo, tristní. Obrana, sice, jo, připojíte se na port 443 HTTPS, ale on vás to hnedka přesměruje na HTTP. To samé ministerstvo zdravotnictví je trochu jiná kapitola, ale podobně na tom jsou, myslím, místní rozvoj, nebo... zemědělství, jo. Autore Direct, jo, to je ten druhý sloupeček. A ministerstvo zdravotnictví třeba tam má vyhledávání. Jo, tak vy z práce se podíváte na web ministerstva, chcete si tam zkontrolovat nějaký lék nebo něco, zadáte do vyhledávacího formuláře, jo, protože víte, že nechcete, aby vás zaměstnavatel nějak sledoval, tak jdete přes zabezpečený a vyhledáváte zabezpečeně, no ale ty výsledky už jdou přes HTTP protokol. Jo, že vás to přesměruje po vyhledání na HTTP. No, hrůza. Takže nejlíp dopadlo ministerstvo zahraničí, který dokonce umí tu TLS 1.3, což je fakt novinka, takže jako palec nahoru. Tak. A posuneme se o kousek dál. V roce 2012 vyšel nějaký paper. Nejnebezpečnější kód na světě je validace SSL certifikátů mimo browsery. Jo, máte vlastní protokol, vlastní apku, která nějak komunikuje přes SSL. Tak udělat tu validaci té SSL komunikace tak, jak je specifikovaná, a aby to bylo bezpečně. Takže jako v tom roce 2012 oni našli prostě i u velkých hráčů spoustu problémů. Líbí se mi na GitHubu tady GIST, který listuje nějaký základní chyby. Když to projdu v rychlosti, K-usage a K-usage, extended K-usage jsou dvě TLS extensiony, který pro váš TLS certifikát říkají, na co může být použitý. Jo, třeba, že ten certifikát je vydaný pouze pro digital signature, jo, pouze pro podepisování, nebo pro ten certifikát může být použitý pro autentizaci. Na co se často zapomíná, je ten druhý bod. Ten certifikát má omezenou platnost, takže not before, not after jsou tam fieldy, a aby byste vždycky, když kontrolujete certifikát, měli čeknout, jestli current date je mezi tady těma dvěma fieldama. Critical extensions. Certifikát může mít extensiony a některý z nich můžou být marknutý jako critical. A váš klient nebo server, jo, ta strana, co přijme ten certifikát, by tomu té critical extensioně měla rozumět, měla by znát všechny critical extensiony, které přijdou s tím certifikátem, jinak by to spojení měla odmítnout. Hostname validation, na to se dostanu hnedka. Basic constraints, to jsou nějaké omezení pro hloubku, když máte root certifikační autoritu, která vám
vydá nějaký certifikát, tak basic constraint je extension, která říká, do jaké hloubky se je oprávněná ta certifikační autorita nebo ten certifikát podepisující vydávat certifikáty. Takže třeba už nemůže vydat nějakou mezicertifikační autoritu, že už může vydat jenom ten listový certifikát. Name constraint zase pro certifikační autoritu omezení třeba jenom na určitou doménu, že ta certifikační autorita nemůže vydat certifikáty mimo něco seznam.cz. Takže všechny tady ty extensiony a fieldy by se opravdu měly kontrolovat. A pro každý ten certifikát v tom řetězu, co vám přijde ze serveru, jo, ten server neposílá jenom svůj certifikát, ale on posílá řetězec certifikátů až k nějaké certifikační autoritě, kterou vy máte ve svém browseru nebo ve svém trust storeu. Tak. A dostáváme se k dalšímu útoku, když... Jo, pomalu končím. Když nemáte zapnutou host name validation ve vašem softwaru, tak je strašně jednoduchý jenom pomocí OpenSSL si udělat man-in-the-middle attack a odchytnout si komunikaci, jo, přerautovat si, jo, když přes vás jde nějaká komunikace, tak takhle si přerautovat a podhodit tomu klientskému softwaru jakýkoliv platný certifikát, který on má v Trust Store. Takže když budete používat Javovej Trust Store, jo, Java 8 už má Let's Encrypt, tak jakýkoliv Let's Encrypt certifikát můžete zneužít právě k tomu man-in-the-middle attacku. V Javě V Javě 8 už je Let's Encrypt normálně v defaultním Trust Store. Pro HTTP se kontroluje, pro LDAP S kontroluje, jinak si to musíte udělat sami. Jo? Pozor na to. LDAP S HTTP se, když to nevypnete, tak se o to postará Java, ale jinak sami. Certificate transparency, nová věc, jo, přeskočím. Zase, certificate transparency, kdo o tom víte, dá se to zneužít k útokům nebo k vyhledání doménový chmen, pro které byl vydaný certifikát. Takže najdete IP adresy, jo, třeba Tesla Motors, a zkoušíte, který porty mají otevřený, co jim tam běží, a prostě dá se to využít. Encrypted SNI, jo, souvisí to s HTTPS, že ten certifikát, když máte virtual hosty, nebo tak, ne, ani to nesouvisí tolik s virtual hostama, ale když server má poslat svůj certifikát a server obsluhuje víc domén, tak on musí vědět, pro kterou doménu má poslat ten certifikát, aby byste mohli ověřit hostname. Tak k tomu se používá SNI extension, server name indication, a to vlastně nekryptovaně ten klient posílá jméno toho serveru. Takže tady můžete vidět, že se připojuju na nějaký Pornhub, jo? A Cloudflare přišel s encrypted version of extension, kde byste to neviděli, jo? Kde v DNSku je public key toho cílového serveru a ten obsah, to server name se zašifruje. Ale Ty z práce se připojíš na Pornhub a nechceš, aby to kdokoliv viděl. Jo, protože už v tom client hello, který není kryptovaný, ta informace jde. Ty se připojíš na nějakou IP adresu a u té IP adresy neví ten, co to sleduje, že to patří Pornhubu. Ale když už tam uvidí to jméno... No, ale tak když to je právě nějaký virtuální, jo, když obsluhuje víc domén ten server, tak to není tak přímočarý. No, ale samozřejmě to není samospásný, protože potom ten server pošle ten certificate chain, taky nezakódovaný, a teda v tom prvním certifikátu vy většinou
uvidíte to jméno domény. Nebo když budou používat wildcard, tak třeba to nebude přímo www.pornhub.com, ale bude to jenom hvězdička pornhub.com, takže... Jo, prošli jsme tady SMTP Social Engineering, něco od TLS, weby ministerstev, chyby v X509 implementaci, encrypted SNI. Děkuji za pozornost.